tak na to se mě moje zákaznice také dost často ptají, jak já, co by kosmetička, pečuji doma o svoji pleť. Moje rada je stále stejná. Čištění a pravidelná péče. O tom to je. Mám však jednoho pomocníka, kterého používám moc ráda a který se mi v té domácí péči opravdu osvědčil. A tím pomocníkem je tento fotochromatický přístroj. Pracuje vlastně na bázi fotochromatického světla červeného, zeleného a modrého a kombinuje k tomu ultrazvukové vlny, které pronikají opravdu do spodní vrstvy dermis. A on zvládne udělat několik úkonů najednou. Přesně to, co naše pleť potřebuje. Ta pleť, která je opečovaná s tímto fotonerem, je hebká, je hydratovaná, je jemná. Práce s ním je hrozně jednoduchá. Zapneme jej jedním zmáčknutím. Dalším zmáčknutím si nastavíme barvu světýlka. A třetím tlačítkem se nastavuje právě to působení těch vln, které procházejí na naši pleť. Když si správně vybereme, správně nastavíme, tak potom už nás čeká jenom ten hýčkací proces. Fotoner, to zvládne každá žena i každý muž. Je to hrozně jednoduché ovládání, pracuje opravdu do hloubky a ten výsledek vidíte hned. On dovede pleti vrátit takový ten mladivský vzhled a k tomu jas.